Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a máme tady další díl z polského maratonu, což znamená, že se dneska společně podíváme na další polský tank, v pořadí už pátý tank, takže taky pátý týr, 25 TP Xust. Tenhle ten tank jste mi někteří teda psali v komentářích, že je hodně špatný a docela jste na něj i nadávali, takže uvidíme. A možná si můžete všimnout, že na něm mám dokonce vítězný znak, což teda znamená, že s tady tím tankem se mi hrálo poměrně dobře v porovnání s jak se hrálo těm ostatním s tím letím tankem. No ze všeho nejdřív můžete vidět, že ten tank vypadá úplně šíleně a právě i kvůli tomu jsem si ho strašně moc oblíbil. Ta šílená věž, ty šílené věžičky tady vepředu, možná to trošku připomíná i KV5, co myslíte? Taková polská KV5 na pátém týru, no uvidíme, jestli i parametry budou dostatečně dobrý. Co si teda dneska o tomhletom tanku všechno řekneme? Nejdřív si přečteme nějaký ty informace, které nám tady k tomu napsali, potom se podíváme na všechny důležité parametry, nějak si to shrneme, já vám k tomu řeknu svůj názor, řeknu vám, jak si myslím, jestli tady ten tank má hrát a na závěr mám pro vás připravenou nějakou tu povedenou bitvu. Nejdřív teda pojďme na ty informace, co se dneska dozvíme zajímavého o tomhletom tanku a jestli vůbec existoval. Vývoj středního tanku, pracovní označení 20/25 TP, začal v Polsku v lednu 1937. Výbor pro výzbroj a výbavu u polského ministerstva pro vojenské záležitosti, v polštině zkráceně XUS, doporučil dvě verze vozidla. Druhá verze měla 50 mm pancíř a zdokonalenou pohonovou jednotku. Existoval pouze v podobě plánů, takže tady ten tank vlastně nikdy neexistoval a nepotkal se proti německým panzrům. No a teďka pojďme na ty důležité parametry, které tady u něj máme. Ze všeho nejdřív dělo. Pokud se už dostanete na to nejlepší dělo, tak to vypadá hodně dobře, protože když se ho rozklikneme, rychlost palby 12 ran za minutu, což na pátém týru je docela pěkný a je to teda taková ještě klasická rychlopalka pro střední tanky. Průměrná průbojnost na APčku 135, na Goldu 175. No s tím APčkem, průbojností 135, probijeme na pátém týru všechno, úplně bez problému. Většinou tanků je na šestém týru a některý dokonce i na těch sedmičkách, pokud teda známe ty slabý místa těch tanků. Takže průbojnost hodně dobrá. Na Goldu 175 s tím bychom bez problému měli prostřelit všechno mezi pětkama, šestkama a skoro všechno i mezi těma sedmičkama. Takže dělo hodně dobrý. Průměrné poškození na ránu 135, což v kombinaci s tím, jak rychle střílí, znamená, že budeme mít úžasný poškození za minutu. Rozptyl 0,38, takže i přesnost je docela dobrá. A čas zaměření 2,5, to už je trošku slabší, no. Ten čas zaměření to trošku kazí, ale jinak hodně dobrý. Když se podíváme potom tady doprava, můžeme vidět, že poškození za minutu 1920. Mám tady teda nabíják, ventilaci, 100% posádku, což taky docela ovlivňuje. Ale 1920 na pátém týru na středním tanku je hodně dobrý. Přesnost se mi zepřela na 0,36, takže to je taky dost dobrý. A samozřejmě, stejně jako ostatní polský tanky, sklopení děla 10 stupňů. Celkově teda, podle toho, jaký tady má dělo, se zdá, že to je výborný tank. Ale tank není tvořený samozřejmě jenom tím dělem. Jsou důležitý i další parametry a proto pojďme na pancíř. Když se podíváme na pancíř, tak tady už to začíná být trošičku slabší, protože HPček to má jenom 450, což teda přiznejme si, na takovejhle veliký tank je dost málo, on je totiž docela lehce trefitelný a jestliže máte jenom 450 HPček, no prostě to nestačí. Nějaký ty houfnice vás zničí bez problému na jednu ránu a pokud se dostanete třeba mezi sedmičkový týry, tak některý tanky vás tam zničí i normální munici na jednu ránu. Takže HPček to má opravdu dost málo. Když se podíváme na samotný pancíř, tak tady jsem očekával, že to bude hodně dobrý. No ale bohužel. Zepředu na korbě 45, z boku 40, ze zadu 35 a na věži zepředu 80, z boku 50 a ze zadu 45. Ten pancíř není zrovna žádný zázrak a přestože na věži je 80 a je takhle krásně zakulacená, tak jenom výjimečně něco odrazí, což teda pro mě bylo veliký zklamání a dost mi to narušilo i to, jak jsem si původně myslel, že se s tady tím tankem má hrát. Takže prostě je to papírový, je to hodně papírový. Ovšem můžete využívat jedné věci a to je, jakým stylem jsou dělaný u tohohle tanku pásy, tady to můžete vidět vlastně a když vidíte opatrně jenom třeba takhle, že je vám vidět jenom ten bok, tak spousty lidí si myslí, že vás bez problémů prostřelí a klidně vás trefí někam třeba sem, pod tímhletím úhlem. No a samozřejmě neprostřelí, takže doporučuji tohoto využívat. No a potom teda ten pancíř na té věži, nespoléhejte na to, ale občas něco odrazíte. To, že ale jinak tady ten tank je dost papírový, je veliký problém, protože je tak veliký a nemá moc HPček. Je vám asi jasný, že u tohohle tanku se musí vyjíždět na tu věž a původně jsem si myslel, že ta věž bude o dost silnější než je. No, bohužel.
to bylo trošku zklamání, takže pancíř je takovej nic moc. Jako další tady máme pohyblivost, která je ale překvapivě dobrá. Maximálka 56 km za hodinu a zrychlení extrémně dobrý. Takhle dobrý zrychlení nemá ani většina lehkých tanků, 18,67. Buďte si teda jistý, že na místo, kam se chcete dostat s tímhletím tankem, se dostanete hodně rychle. Ovšem pozor, zase když to budete hrát jako klasický lehký tank, tak dojedete na to, že ten tank je veliký a papírový, takže vás zničej. Takže je potřeba najít něco mezi tím. Nemůžete jet úplně dopředu, ale zároveň nemůžete někde bojovat s těžkýma tankama, že jo? Takže dost blbě se hledá pozice pro tady ten tank, ale k tomu se ještě dostaneme, protože já si myslím, že jsem tak nějak přišel na to, jak tady ten tank správně využít a právě i díky tomu se mi podařilo tam získat tu značku na děle a věřím, že v budoucnu se mi podaří získat i další. Pohyblivost ale celkově výborná. Nenechte se zmást tím, že ten tank je takový veliký, jezdí to fakt hodně rychle. Jako další je tady maskování, kde je teda jako u prvního polského tanku už to maskování je trošku slabší, takže asi na něj spolehat nemůžete, což je docela škoda, protože s takovýmhle dělem byste klidně mohli hrát nějakýho snajpera, což ale nemůžete, bohužel. I kdybyste tady měli hodně dobrou posádku s maskováním a maskovací síť, tak pořád prostě nebude to ono. Je to znát, že to maskování je tady už slabší než u těch minulých tanků, jste docela často vidět. No a poslední, odhalování. Dohled tady mám 402 metrů, což je hodně pěkný, ale zase pozor, mám tady skládanou optiku. V základu to má 350, což ale pořád ještě na střední tank na pátém týru je docela dobrý. A právě od toho se tak nějak odrazíme. Dosah rádia 439, takže klasický polský rádio, v základu to má 430, nestačí to, nevidíte vaše spojence na mapě. Často se stává, že prostě máte spojence na druhé straně mapy a vy ho vůbec nevidíte a nevíte, co se tam děje, což je potom samozřejmě dost špatný. Ještě jsem pořád nepochopil, proč Poláci mají tak špatný rádia. No ale prošli jsme si všechny důležité parametry a teďka si teda řekneme, jak si myslím, že by se s tady tím tankem mělo hrát. Já si myslím, že s tímhletím tankem byste měli hrát na dohled. Ano, opravdu. Trvalo mi to docela dlouho, než jsem pochopil, jak si na tím tankem jezdit a kam s ním jezdit. Ale je důležitý, abyste měli co největší dohled, protože vy můžete pro spojence nasvěcovat. Vy jedete někde opatrně jenom na tu věž, můžete i dingnout to věží samozřejmě, a tím, že vlastně ta věž je tak vysoká, tak vy to klidně nasvítíte i přes ten kopec a můžete se zase schovat. A takhle nějak by se to asi podle mě mělo hrát. Proto třeba i na veliteli jsem výjimečně dal jako první skill žárovku, ale dal jsem prostorovou představivost, aby měl co největší dohled. A taky se mi to i potom vyplatilo. Často s tímhle tím tankem budete spolehat víc na asistenci, než na to, kolik nastřílíte. Pokud s tím budete hrát extra agresivně, tak s tím tankem nebudete spokojený, budete neustále zničený a nic nenastřílíte. Opravdu víc hrajte na tu asistenci s tímhle tím tankem, nasvěcujte to, vyjedete na ten kopeček, přes tu velikou věž to nasvítíte a schováte si zase dozadu. No a samozřejmě občas si i vystřelíte, dáte nějakou tu ránu, ale zbytečně se tam nezdržujte. Primárně vždycky na tu asistenci. Takže tohle je můj názor na tady ten tank. Pokud se s ním naučíte a pokud s ním budete umět hrát a budete vědět jak, můžete si třeba najít i nějaký jiný způsob, jak s ním hrát. Tohle je jenom můj názor. Stejně jako u toho čtvrtého týru, to byl pouze můj názor a vím, že jste někteří se mnou nesouhlasili. Tady u toho tanku teda doporučuji hrát na asistenci, hrát na dohled a na tu vysokou věž. Ano, je to zvláštní, ale hrajte na vysokou věž. Za mě teda tady ten tank hodně dobrý, ale těžký právě na to naučení. Musíte opravdu pochopit, jak s tím tankem jezdit. Do té doby je to utrpení. Já jsem si říkal, že co je s tím tankem za začátku, protože proč to nic neodrazí, proč to nefunguje prostě tak, jak by mělo. No a potom se teda začal hrát na tu asistenci a už to bylo úplně o něčem jiným. Tady ten tank, jednoznačně se k němu ještě vrátím a to asi hodněkrát. Líbí se mi vzadově, líbí se mi i co se s ním dá zahrát, i když je to těžký, je to obtížný, ale dá se to. No ale my se dostáváme na závěr tohoto videa, teda skoro, protože teďka se budeme podívat na tu povedenou bitvu, kterou pro vás mám připravenou. No a pokud se vám tohleto video líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem. Pokud byste chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, napište mi váš názor na 25 TP a jestli se vám už podařilo se přes něj dostat, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu a pokud budete mít nějaké dotazy, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže se tím čau!
musel počuť. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. To musiał poczuć. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy! Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło! Przeciwnik oberwał! To musiał poczuć. Jednego mniej. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Dorwaliśmy go. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Pojazd przeciwnika zniszczony. To musiał poczuć.